Takže zdar lidi, dneska jsem natočil tu informačku, teď točím další video, to je takové info, jenom info, ne informatička, info. A já si teď volám s kamošem přes Skype, který by zítra mohl přijet, možná, a natočili bychom 2 challenge. Pozdrav do videa. Zdarec. Já ještě uvidím, jestli bych přijel. Musím se teda zeptat mamky a uvidím výsledky. No, slyšeli jste ho. Dobré. Tak jako mě by to bavilo, ty 2 challenge. První 2 challenge, nebo první 2. To už budou, to bude dohromady 5 challengeů, co jsem měl za život. Protože ještě jsem s kamoškou dělal 3 challenge. Nebo 2 vlastně, takže to budou 4 challenge. A já myslím, že by to pro tohle mohlo být všechno. Dejte like, odběr a zdar. Jeňo, taky řekni zdar. Zdar. Slyšeli jste? Zdar!